Takže čau lidi, já vás vítám u tady toho druhého dílu s MC Studiem, konkrétně jsme na mapě Super Hostile a natáčíme mapu Canopy Carnage. Takže minule jsme tady postavili takový nějaký malinký obydlíčko a já mám nápad takovej, že si všechno uložím, všechny věci. A teď se teda omlouvám, že tady mám tu malý item, co nevím, proč tady mám, že jsem se ho instaloval. Tak a teďka skočím asi tamhle dolů do vody a půjdu to asi takhle nějak prohledat, nebo asi to bude nejlepší. Tohle si nechám a možná ještě meč si vezmu. Jelikož tam by dole mohly být zombie, takže... Takže jsem dole. Spadnul jsem a nevím, asi to nebudu chodit skrz na skrz, protože když jsem se díval, tak je to docela veliký. Asi takhle půjdu, nevím, možná asi, nevím proč je to ten písek, ale já to zkusím jakože obejít z každé strany. Jak už říkám, je to velký, tady máme slimy, slimebally. Jak už říkám, je to velký, takže nejlepší bude jít prostě asi jenom rovně a vědět, že prostě furt rovně, když tak naspátek a tam je náš ten domeček, takže si nevím, asi jak vyšplhám potom nahoru. Asi se budu muset zabít. Já to chci tady nějak projít, protože minule jsme byli jenom na tom základním takovém spavnu. A jak vidíte, jsou tady samý pumpkiny, dřevo, nějaký ty sugarcany, tak... Mně docela ubývá život. Jsem si měl vzít i jídlo, teda život hunger bar. To je docela blbý. Hele, tamhle je nějaký úplně epický strom. Wow. Tak to je epic, wow. Ten je fakt povedený. A hele, tam máme asi nějaký ty obsidiany. Wow, tak to je super. Tady bedna. Cooked pork shop. A je tady i iron, takže to je boží, takže máme docela dost dobrý strom, kde si můžeme dodělat ten portál, ale ještě nemáme ten. Hele, tady je další bedna, ještě je super, takže máme i jídlo, máme i meč. Já se asi najím. Tyjo, to přidává hodně, ta polívka. No, takže máme tady i ty nějaký obsidiany a jdeme asi dál. A hele, tady je nějaký... A hele, tam je nějaký chrám, nějaký úplně epický. Wow. Tak to... Nevím, co je, to možná bude první dungeon. Jestli to bude první dungeon, tak to je super. A creeper! Tak to jsem se lek. Takže já rychle běžím, jídlo mám dost, takže si můžu dovolit běhat. Možná, že příště už si sem nainstaluji nějaký texture pack. Charlie Expedition. Wow, takže jak vidíte, tak to jsem teda nadšený, je to druhý díl a jak vidíte, máme tady Victory Monument, což je úžasný, takhle ten Victory Monument vypadá. A teda slyším tady nějaký bububu, možná, že tady budou vchody do těch dungeonů, ale jak vidím, tak tady bedna, wow. Takže to je super, takže já si myslím, že všechny věci si sem asi potom přeneseme, že tady bude takový náš hlavní domeček. A tady... Jo, tak to je super. Jak vidím, tak tady máme takovéhle věci. Tady zřejmě asi budou taky. Jsou tam nějaké cedule, ty přištou špák. Tady můžeme pěstovat. Sice pěstování moc nemusím. Já radši zavřu dveře. Tak to je super, druhé dílo, máme Victory Monument, tak to je úplně úžasný. Tady máme nějaký věcičky, kompas a tak, takže... A máme hlavně postele, což je super. Postele se hodí, když je noc, že jo, tak se vyspíme hezky. Hrajeme na singleplayeru, takže to není žádný problém, tady máme nějaký dřevo ještě.
A takže jsme došli Victory Monument, tak vidíte, je to totálně úžasné. Já si myslím, že bych to asi mohl udělat tak, že teď tady proběhl úplně obrovský bug. Wow, tak ten byl teda pěkně ošklivý. Takže já bych to asi mohl udělat takhle, že toto všechno naházím sem, zabiju se, objevím se na spavnu, že jo. Potom si myslím, že se přenesu ty věci a potom bude asi až... jo, ještě, wow, já bych sem skočil v těch diamantových kalhotách, to fakt nechci. Takže... Takže já se teďka zabiju a půjdem tam, přenesem si věci a snad bude i dokonce i ta noc, že se potom rovnou i spíme. Sice nevím, jak se tady asi zabijem. Doufám, že to tady je hluboký trošku. No, já to udělám tak, že prostě vykopu děuru. A necháme se utopit. Toto je úmyslné, toto není fail. Takže já jenom počkám, až si zabiju. Tam, tadam, tadam. Au, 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 au. Takže jsem mrtvej. OK, respawn. A jsem zde. Což je super. A myslím si, že bychom si tohle mohli už takhle vzít k sobě. Doufám, že nás cestou nenapadnou nějaký zombie a tohle si asi naházím ještě taky k sobě. A potom si udělám nějaký ten krumpač ironový, když jsem tam viděl ten iron a nakutáme si nějak... Ježíš, šíp jsem vyhodil, nakutáme si nějak ten obsidian a to. Takže jak vidím, tak začíná noc, takže tohle bude pořádně vražení. Takže meč do ruky, skočíme dolů. A asi bychom měli dost rychle zdrhat, protože tohle bude pěkně rasistický. OK, takže běžíme. Běž. Má to docela kus, pravda? Hele, slime, tebe nechci teďka. Chci hlavně do Victory Monumentu. A myslím si, že potom, až se vyspíme, že bychom mohli jít ještě dál. A samozřejmě hlavní domeček budeme mít asi ve Victory Monumentu. A tady už máme prvního pavouka. Tady přijde o život, možná. Au, jo, a první zombík. A máme tady i dokonce dva ty. Jak se to... Máme tady i dvě pavučiny, takže tím pádem se budeme moct udělat i luk. Že jak vidíte, tak máme šípů strašně moc. A to se teďka jenom snažím, tady ten epický strom, ten je pak povedený tamhle vzadu. Fakt povedený, moc se mi... A možná, že i nahoře něco bude, no, to je teďka jedno. A creeper, dva creepeři, takže já to asi vezmu takhle. Tady taky není něco na mě bavne určitě, ale já mu zdrhnu. A už mám prázdný hunger bar, už nemůžu sprintovat. Blbé. Já, jak se s toho mám vymotat? Takhle. Tak jo, tak to jsme přežili teda úžasně, jestli mi takhle půjde celou dobu, tak to můžeme za chvíli zabalit. Možná, že i pod tady tím, že možná z druhé strany nebo něco třeba tam tady pod tím bude nějaký jako dungeon, jo, takže tady máme takhle, co bych do toho dal, teda ty šípy, půlku si nechám, říkám, jablíčko si nevezmeme, tohle nepotřebujeme, to taky ne. Aha, už jsme plný. Takže já tady udělám... To nepotřebujeme zatím, takhle ne. Tohle taky potřebovat nebudem. Ten ironový meč si vezmu.
Vezmu si svoji výzbroj. Ještě si udělám ten luk, který mám. Tohle tam naházím, jo, luk si ještě udělat nemůžu. To je blbé. Možná... A hlavně se musím najíst. Takže kukíky ne, ty jsou blbý, ty snad nabírají jenom půlku, nebo snad vůbec. Jo, takže polívečka byla dobrá. A teďka už se jenom dojím těma kukýma. Mňam, jenom půlku přidávají, takže to je ti úplně v úzovkách na prd. A co teď chci? Teď se chci oblíct. Moc mi to bude slušet, tak vidím. A zřejmě se asi trošku vydáme někam. Bude to zřejmě určitě dobré. Akorát, že je noc, takže já zapomněl úplně, že je noc. A myslím si, že tady to je takhle nejblíž, že tady bychom se mohli vyspinkat. Takže spinkáme. Myslím si, že to bude nějaký dům nějakého Charlieho expedice, nebo nevím, jak to říct. Teďka se nám tady budou prašit zombíci, takže... A potřebuju zrovna ty, takže pojď. Šmejde. Nic mi nedal? Co? Jsi taky tupec. A creeper. Oh man. Nejlepší úplně je parodie, Minecraft parodie Creeper. Parodie song je to od Kapitana Sparkleze, což je fakt úžasný týpek, který má úplně obrovské množství odběratelů. Už jdou po mně. Měl byste se začít pražit, hoši, protože mě už to přestává. Samozřejmě někdy se budeme muset vrátit do toho hlavního takového domečku, jelikož tam máme ten načatej nether portal. A říkal jsem, že se asi vydám dál, já se teďka tady jenom porozhlížím. Teďka by tady proběhl takový obrovský bug, za ten se velice omlouvám, nebo bug, spíš lag, to jsou lagy. A ze začátku mi to vůbec nelagovalo. Tak já jenom teďka chvíli vydržím, třeba to přestane. Trošku zmenším teda... Sice nemám hrát na far, ale... tak... No, hned je to lepší, si myslím. Tak. A je tu tma. Tohle nesnáším. To je takový na té mapě jediný takový blbý. Že tohle se tady děje a... Potom se nakoutáme, jak jsem říkal, ten obsidian. A ten iron. Nejdříve iron a potom se natavíme. Bude stačit jeden, protože jak jsem viděl, tak tam už dva jsou. Dva jsou, jo, jsou tam dva. Tuším. Aha. To byla rána, slyšeli jste? Ajajaj. Takže toto možná tady bouchnu. A jak vidím, tak tady to bude velice vražedné a nevím kam jako teďka. Ježišmarja, oni z nich vlastně padají. Je boom. To jsou nástrahy tady. Oni z nich vlastně začínají padat z těch zombíků, teďka padají i nějaký nový věci. A zrovna mi spadnou Iron Match, což je boží. Tak cípni creeper. No najednou hoříš, viď, peděry. A slyšel jsem skeletona. A tohle nevím, jestli bude dungeon, protože já si myslím, že oni jsou tady jenom protože je tady tma. A je jich tady docela slušně dost. Tak se takhle... Rambo, this is Porto! Jste fakt dementi, ty creepeři. No, nemáš
jak za mnou jít, viď? Ty za mnou nechoď, protože ty za chvíli začneš hořet a já potřebuji, aby se hořela a ne skakal do vody. Tak já jim trošku zrhnu, tak. A tamhle, jak vidím, tak tam je nějaký další epický strom, docela slušně. Máme bednu a v té je nějaký jídlo. No, máme Ingoust, ten je nám v podstatě na prd. Ten s tím se ubarvuje jenom vlna, že jo, takže to je squid. A tady jsou zase ty stromy, který vyhrají velký stín a pod tím jsou ty zomboni, takže teďka tady proběh takový lagík. Ježiš, to je strom. What the fuck? Wow. Oh, wow, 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 wow. Takže toto je blbé, pojďte za mnou. Možná se trošku upražíte. Dík za jídlo, i za XP. Teďka si myslím, že bych takhle mohl proběhnout. This is Sparta. Takže jo. A jak vidím, tak jsem na rohu. A nevím, jestli se mám vydat dál, nebo nic jsem nenašel. Nevím, jestli se mám vydat dál, nebo nevím, co mám dělat. Každopádně tady je bedna. Nevím, jestli se mám vydat dál, nebo naspátek se vrátit. Myslím si, že asi jsem se mohl vrátit. Já to tady jenom takhle. A tamhle je další epický strom, jak vidím. Docela slušně, takže tam možná bude i nějaký dungeon. A jestli se nám bude smívat, tak to bude hodně nebezpečný. A já bych se nerad ztratil a tady vidím, že je tady z toho pekla takový ty zbržďovače debilní. Kdyby tady byl třeba vchod nějaký, jo, nebo já nevím, třeba do dungeonu, nebo... Tady není nikde. Ježíš, ten slime je tak otravnej. Není tady nic. Nevím jako co hledat, nebo kde hledat, nejsem si tím jistý úplně. Uhní kaktuse. Jau, au, tak to není moc dobrý. Takže já si myslím, že asi největší čas, nejlepší se vydat nazpátek domů. Neboli k Victory Monumentu, z čeho jsem úplně hotovej. Tudy to je, že ano? Počkejte. Ano, myslím, že tudy. Ježi, teď jsou lagy a já nejsem najedenej. Je to problém, který se dá rychle vyřešit. Slime ball. Ňam. Steak. Doufám, že jdu správnou, jo, jdu správnou cestičkou. Teďka bych cestou nepotkal nějaký bubáky. Tady to už jsem vybral, že ano, a tamhle taky nějaká bedna. Wow, styky a... Oni jdou po sobě. Jste fakt exoti, ty vole. Jau. Už kebni. Jste se skoro pozabíjeli sami. Takže tohle je takový strom,
A slyším tady zomboně, takže toto dungeon asi nebude, ale... Nevím, možná tady furt mluvím o dungeonech a možná v té mapě možná ani nejsou, takže... Možná bych se mohl zkusit prokopat dovnitř do toho stromu. Jestli tam něco je. Což upřímně pochybuju. No, takže tam nic nebude určitě. Nějaký vchod tady asi není. Je to láká, protože tady je ta bedna, ale možná jsem úplně na špatný stopě, jak se říká. Já si myslím, že bychom se možná mohli vrátit domů a mohli bychom to ukončit. A super, takže diamond, lopata. Ano, a teďka tudy, jestli tuším správně. Ano, myslím si, že tuším správně a běžím. No to víš, že hoříš, viď? A chcípnout, viď? Tak já teďka běžím. Doufám, že se vám tohleto natáčení líbí. Ten minulý díl byl takový nudnější, i mě docela nudil, ale ty začátky jsou vždycky takový, takže se na to klidně ani nedivejte. Ty další díly už budou, doufám, když to řeknu takhle, exkluzivní. Tady by měly být ty děury, takový, jak tady vystříleli creepeři. Zkusím to přeskočit. Přeskočím to. Přeskočím, nepřeskočím, to je moc velký. Wow, creeper! Creeper! Ty to tady rozmlátili teda. Oh. Takže každopádně jsme dneska našli Victory Monument, což je pro mě docela úspěch. Hnedka nám zapadá sluníčko, vyspíme se a myslím si, že bychom mohli tento díl ukončit, že byl docela zdařilej. Nevím jak pro vás, ale pro mě jo, našel jsem Victory Monument, tak jsem jednou říkal, což je úžasný. A teda, on se mi tady spavnují zombíci, takže to není moc dobré, ale každopádně potřebuju stringy, aby jsem si mohl udělat ten luk. Jo, tak vy jste mi jich dali hodně, vy jste hodní. Já tady ještě víc trošku osvítím. Já tady furt slyším zombíky, jako kdyby tady někdy byl další dungeon, to nechápu. Nebo jestli jsou venku, nejsou. Kšáby tedy. Takže já se ještě kouknu do těch beden rychle, co tady máme, takže tady máme takhle, myslím si, že by se to mohlo takhle zkouskovat do jednoho. Tady máme 4 obsidiany, což možná ani nebudeme muset kutat. Tohle jsem tam mohl nechat, což nebudeme asi muset i kopat ty obsidiany z těch stromů. Teďka to tady rychle natentujeme. Doufám, že neslyšíte moc to klepání ty myši, protože je to docela hlasitý. A když slyšíte, tak se za to omlouvám, protože protože bez klikání to nejde, že ano. Takže teď je tu takový obrovský lak, který teďka přestal. A tady mám nějaký knihy na knihovny. Flora Samples. Co tady máme? Jablíčko, to se vezme jablíčko taky, to se dá papat, to je dobré. A nevím, proč nám tady samozřejmě dávají suspringy.
Jak vidíte, tady je několik sasplingů, 3 druhy, když tady máme stromů jako nasráno s prominutím. Takže tady je náš spawn, nebo je to náš spawn, že jsme se tady vyspali. Tady jsou nějaký ty. Konta... Takže teďka jsem si nějak zamyslel. Takže já si myslím, že tento díl bychom mohli ukončit. Jak vidíte, našel jsem tady Victory Monument, což je úžasný. Mně se to teda moc líbilo. A Klot je vůl, že jo, ne, co je Klot? Cyan Klot. Jo, to asi bude to barvivo, že ano? Takže já kdybych udělal takhle a kdybych si teda zkusil zapnout to moje Two Money Items, jestli se neurazíte. Takže no, teď jak jsem dole u toho bedrocku, tak to ukrutně laguje. To je docela dobrý, protože tady hodlám strávit co nejvíc času, takže zkusíme. A tady jsou někde ty barviva. Klot, co je klot? Klot, lime wool. Klot, cyan. Cyan Klot. No, každopádně, kdybyste to věděli, tak mi to napište prosím do komentářů a jestli se vám toto video líbilo, tak dejte samozřejmě like a když se vám líbí celkový moje natáčení, tak dejte odběr, čímž mě neuvěřitelně pozbudíte a nabudíte a já potom mám lepší chuť do toho natáčení. Takže jo, tak ukončím tento díl druhý, konkrétně z mapy Canopy Carnage ze série Super Hostile a teda čau.